Novostavba bytového domu byla oceněna odbornou porotou v soutěži Stavba roku Plzeňského kraje za podpoření urbanistického charakteru blokové zástavby Kolárovy ulice a za soudobý architektonický výraz domu. Za zmínku rovněž stojí vytvoření klidového a relaxačního vnitrobloku nad podzemním parkovacím podlažím. Byty jsou v souladu s konceptem chytrého bydlení vybaveny rekuperačními jednotkami. Výstavba probíhala v době, kdy místní sdružení obyvatel Kolárka sobě začalo rozvíjet aktivity k celkovému zkvalitnění života v lokalitě, které společnosti Trigema podpořila formou výsadby části nové zeleně.